Znovu Petr Holík. Kombinace s Tomášem Vincourem, po kterém se kotouč vrací k Petrovi Holíkovi, a ten minutu a 9 vteřin před koncem první třetiny využívá přesilovou hru kladenského hráče. Nejlépe je na tom Tomáš Plekanec. Vidí až 57, ale teď pozor na tuhle ránu Jana Dufka ke Kopíškovi. Byla z toho zajímavá příležitost, ale vše znovu vyřešil Lendenbau. Ale tentokrát už je krátký na tuhle ránu Jakuba Fleka. Na uvolnění. A tady Jakub Flek ještě hledá před brankou jednoho ze spoluhráčů a Kladno dává, Kladno inkasuje po čtvrté v dnešním utkání. Teď mu snaží dostat Tomáš Plekanec, to se povedlo, ale Albert Michnáč po něj přišel a následně Kometa vyhazuje přes všechny čas.